out, these cops put my hood on like Trayvon. All that I know is a W over my clan, I feel like Raekwon. Only time I got an L is when I be throwing one up at a gang sign. I've been a king with the bars, but now I can play the guitar and the bass line. I heard them saying they doing it first, I'm doing this shit for the eighth time. I used to want a pool, now I'm waking up and I got one in the backyard. I break a lot of rules, so you know I be driving the whip like a NASCAR. Never went Hollywood, got a house in the hills, I still smack y'all. Never say no to the front, I'm smoking tennis all the way down to the ash. Čus, jenom chci říct, že všechny videa a všechny klipy jsou zaný z mýho streamu, který máš teď na obrazovce a dole v komentáři. Tak se stav a čus. Enjoy the video. Cej. Goj, goj. Spike down A. Out of charge. Reloading. Let's go. Pew pew pew. Okay. Arrow A. Smoke me. They smoke me. All side. At least two side. Spike planted. One enemy remaining. Ne, když se mi střelil na hlavu, ale moc rychle. Oh, já jí flik na hlavu, ale moc rychle. Kurva, když to vystřelil, tak to úplně slyší. Tak piu. Jo, Phantom under helm. Or bundle. Pouk, oni ho začnou vybíhat, hodí blind. Nikdo nic nevidí. A aspoň přežije, když už teda nedá kill. Can you shoot from long? Oh, na baky. Přesto, a já střelil do té píčovinky, chápeš? Já střelil do toho robůtka. Ty píčo. No, teď už ze shortu, kámo. Nebý short. Behind, kámo. Nice, let's go! I'm going back. Tu was C. Co je blázina, co se tady děje? Má rest in peace. Kam to se měl úplně o milimetr někdo v píči. In B. In B. Planted. That's it. Right side. One ten. Proč to trolí? Váhej do trole. One more. Kamo ne. Přesto zase ujdu, přesto. Spike planted. Spike down A. One enemy remaining. Minus 110 HP, please kill her. Vypo. Ty seš fakt debílek, ne? Stoužil. Yeah, nice try. Kill him, he's up.
bridge. Pá, do píči. Jasně, že mě musí dát, ještě to prohrajeme, ještě, my jsme to ještě actually prohráli, to říkám. Co jsem? Prostřílej na nohy! Já, yeah, ok. Tam fox. Crushed it, girl. Can you hold city? Hold city? Both hold city. Yeah. To už bude ryb. Na spalec. Máme ten flash short. Budem dělat, že se tady nedělo. Co to bylo? Chci mít nervy. Já tohle jsem chtěl jinak, jako já jsem to měl v hlavě udělaný, takže prostě přesně takhle to bude. Přesně takhle, že to bude, no. Já prostě budu chodit a zabiju ho. Toho prvního jsem dal dobře, jo. A mě už čekat nebudou cigarety. A 114, já jsem tam prostě držel, kdyby si do toho běh chtěl. Měj se ne! Já jsem měj. Aspoň jsem nezabot. OK. Jo, dobrý, dík, kámo. Raketa. Kámo, a to neníčí ten aero? Co asi na to se nehráte? Ne. Je raketa! A já vyseru. Týbe prostě jezdí na ten short, short. Co se tady děje? Tu on, kámo, týbe mi prostě jezdí na bruslích přes screen. A dokud to vyhrajou. Ještě to, že nepotrolí, jakože to docela trolí. Jajajajks. Race low, real low. Z Blind City, man. Blind City! Oh, kámo, Leon Tormé. Kámo, to nepoužívá ability.